Již 18 let oživuje Karlovarský folklorní festival tradice a regionální identitu v Karlovarském kraji. Kromě prezentace špičkových folklorních souborů z celého světa si klade za cíl chránit a oživovat zvyky, tance a lidovou hudbu Karlovarska a díky tomu posilovat vztah obyvatel s územím, na kterém žijí. Festival svou otevřeností vůči všem věkovým i sociálním skupinám poskytuje prostor pro navazování nových přátelství i profesionálních kontaktů. Během festivalu se setkávají účinkující ze všech koutů světa a přicházejí do přímého kontaktu s diváky bez ohledu na národnost, rasu či náboženské vyznání. Festival tak otevírá prostor pro mezinárodní kulturní dialog. Karlovarský folklorní festival spolupracuje se školami v Karlovarském kraji, pořádá debaty zahraničních účinkujících se studenty, zábavně vzdělávací akce pro děti, workshopy i přednášky, na kterých se můžou zájemci naučit typické taneční kroky nebo detailněji poznat tradice a historii Karlovarska a dalších zúčastněných regionů či zemí. Díky všem aktivitám, které Karlovarský folklorní festival zahrnuje, přispívá tato akce k prohlubování a rozšiřování mezinárodní spolupráce a navazuje trvalá partnerství s místními kulturními a sociálními organizacemi a spolky. K jednomu z nejcennějších prvků festivalu patří jeho pořadatelé, mezi kterými jsou jednak členové všech složek souboru písní a tanců Dileň, stejně tak i další dobrovolníci, kteří neustále rozvíjejí své tvůrčí a organizační schopnosti. Organizace festivalu má ovšem i svá úskalí. Je potřeba zařídit ubytování, stravu, propagaci, granty, finance. Čeho se organizátoři nejvíce děsí? Nečekané problémy, které přichází dennodenně a každou hodinu. Čeho se děsíme? Toho, co nám letos vyšlo počasí, protože to je 80% úspěchu. Největší starostí je, když soubor nepřijede. Jakmile nepřijede jeden soubor, tak se to celý rozsype. Těch obav je hned několik. Za prvé, že bude pršet. Za druhé, že předčasně dojdou peníze. Za třetí, že nepřijedou ty soubory, s kterými se nejvíc počítá. A za čtvrté, že to nezvládnu. Největší strach mám z toho, že přijdu o svoji práci díky práci pro festival. Se děsím drogových kontrol na hranicích s Německem. Say that the koblíže was delicious, especially with cocaine over there. Delicious. Koblíže. No, nejvíc se bojím, že ztratím čtvrt hodinu života čekáním na kameramana. A proč to organizátoři dělají? Ty starosti kolem festivalu to dělám prostě jako lásky k folkloru. Protože lidem, kteří žijí u nás v regionu, ukazujeme lidovou kulturu. Nejenom lidovou kulturu naší, ale i lidovou kulturu jiných národností. To si myslím je moc důležitý. No, mně se splnil životní sen. Já jsem si mohl vyzkoušet práce popeláře a to je úplně to nejlepší. Festival nabízí každému možnost aktivního i pasivního odpočinku. Téměř na všech programech festivalu mají návštěvníci všech věkových vrstev, od dětí až po seniory, možnost zatančit si, zaspívat si, hrát si či kreslit, nebo pouze poslouchat rytmy a melodie z celého světa a sledovat tanečníky na scéně v rozmanitých lidových krojích.
Letošní ročník se, jak se zdá, povedl. A co na vydařeném festivalu organizátory těší? Mám strašně velkou radost z toho, když tu práci, kterou tady děláme, všichni prostě pochválí a líbí se jim. Mají z toho taky radost, takže z toho mám prostě ohromnou velkou radost. Baví mě, když jsou lidi spokojení a když se baví, tak jak mají. Největší zážitek je to, že Mexičani dokázali svou modlitbou pro odvolání deště ten déšť opravdu odvolat. Na festivalu mám nejradši, že potkám nový lidi, s kterýma navážu přátelství někdy trvající i na celý život. And my friend Kate, she is very, very borracha. Una borracha. Já mám nejraději, že se zde setkávám se známými, s lidma, kteří jsou stejně praštění jako já, a kteří to dělají rádi a ono to z nich vyzařuje. Tak to mám nejradši. Folklor se netýká pouze lidové kultury, ale také vytváření uměleckých hodnot. Na festival přijíždějí amatérské, poloprofesionální i profesionální folklorní soubory z celého světa. Z nichž mnohé, každým svým představením, posunují hranice umění o kus výše. Karlovarský folklorní festival je hrdý na to, že může takové soubory hostit a každoročně zprostředkovávat tyto umělecké zážitky obecenstvu v Karlových Varech a okolí.